Franciska Projsová ve sprintu druhá. V Novém Městě na Moravě připomínáme třetí v Masáku. To jsou její jediné stupně vítězů a z této sezóny. Kirill Egofová, malý křišťálový globus, by měl být jistotou. Přece jen před Dorotou Výrovou vede o 45 bodů. Ale co velký? Toť otázka. Liza Vitociová se startným číslem už je také v závodu a Markéta Davidová se vydává hned za Italkou v zápětí. Nemá velkou ztrátu, je na 6 vteřin na italskou reprezentantku. Tady by Češka mohla Italku dostihnout, ale to první kolo musí jet obezřetně. Stejně jako další Češky, Lucie Charvátová, Jessica Jislová a Eva Kristina Opuskarčíková. Hermanová dávala si záležet, dávala, jenže stejně musí na trestné kolo a dokonce na dvě. Projsová. Ta bude lepší. Němka půjde do čela závodu. Kyle Egofová naopak bude následovat Hermanovou na trestném kole a bude kroužit dvakrát. Tak to je samozřejmě příležitost pro Doroteu Výrerovou. Ta přijela na střelnici 17. s odstupem 1 minuty 16 vteřin. Markéta Davidová má za sebou také první položku. Zaregistrovali jste jednu chybu. Projsová kazí svou ležku. To je chyb. A zlobí vítr. Když se teď podíváme, tak jedny praporky vlály jednu chvíli zprava doleva, úplně se vítr obrátil, ale třeba na stanovišti číslo 8 zase vlály zprava, zleva doprava. Není to vůbec nic jednoduchého. Tady se budou dělat v průběžném pořadí velké kotrmelce a Markéta Davidová ta zastřílela čistě. Češka na prvním místě v tomto závodě po druhé položce. Markéta Davidová zvládla zatím jako jediná druhou zastávku bezchybně a dostává se do čela závodu. Bravo, bravo, bravo! Tak jen vydrž, Markéto. Vydrž, vydrž. A především uchovej si svou střeleckou pohodu i pro druhou část závodu na střelnici. Ovšem třetí střelecká položka. Markéta Davidová přijíždí na stav a číslo 1. Vitociová Simonová na střelnici se ztrátou 27 vteřin. Bohužel, tři chyby. To asi nebude stačit k udržení první příčky a vůbec na stupních vítězů. Simonová se dostane před českou reprezentantku. Vitociová také odsune Markétu Davidovou za svá záda. A co Kirill Egofová? Ta střílí skvěle. Vynikající Kirill Egofová. Má nulu a teď se Dorotě Výrerové hodně vzdaluje. Italská reprezentantka totiž půjde na dvě trestná kola. Teď udělala Kirill Egofová ne krok, ale obrovský skok směrem k celkovému vítězství ve světovém poháru. Fouká. Ne, fouká. Samozřejmě, že on občas poleví, ale nyní vidíme, i když se podíváme na vlasy Kirill Egofové, tak ten vítr není vůbec nic dobrého a zatím na těch předních stavech vůbec na jedničce, i když střílela Denisa Hermanová nebo Markéta Davidová. Ale Kirill Egofová, ta si dávala hodně záležet, než spustila svou střelbu. První ránu dlouho odkládala. Simonová, ta se dostává do čela závodu. Kirill Egofová, dvě chyby. To je příležitost pro Doroteu Výrerovou. A další chyba. Norská reprezentantka úplně neustála poslední střeleckou položku.
Dorotea Výrerová teď dostává příležitost. Samozřejmě v akci je také Markéta Davidová, která přijela na 8. místě. Poslední ranou minula Markéta Davidová, bohužel, a Dorotea Výrerová, ta má zatím jednu chybu. Tak teď to bude dramatické. Italská reprezentantka spěchá na trestné kolo, kde stále ještě pobývá Tyril Egofová. Simonová ta zvítězí, to je jasné. Selina Gasparinová, pozor, dostala se nám na třetí místo tato veteránka ze Švýcarska. Honišová Staregová čtvrtá, pokolikáté už v této sezóně. Dorotea Výrerová jede teď před Tyril Egofovou na trestném kole. Obě biatlonistky mají o sobě dobrý přehled. Skotheimová pátá. Markéta Davidová je zatím v první desítce průběžného pořadí. Markéta Davidová na posledním mezičase 700 metrů před cílem stále na 8. pozici v elitní desítce. Skvělý výkon Markéty Davidové. Tady je Simonová. Dnes udělala jen dvě chyby na střelnici, přidala kvalitní běh a poprvé v kariéře vítězí ve světovém poháru. Kdo další přijede do cílové rovinky? Kajsa McKerinenová, ale kde pak je Lisa Vitociová a Selina Gasparinová? Je až Finka čtvrtá. Gasparinová se dostává do cíle druhá, Vitociová třetí. Kajse McKerinenové, pro ní bohužel stupně vítězů dnes nebyly dopřány, i když ten výkon v posledním kole od Kajsy byl naprosto heroický. Kajsa McKerinenová dnes na 99% opanuje tabulku běžeckých časů. Vynikající výkon, ale Zelina Gasparinová o moc nezaostala. V cíli už je také Markéta Davidová, která si zde zajela maximum v této disciplíně. Tyril Egofová se sice dostala před Doroteu Výrerovou, končí v tomto závodu desátá. Dorotee Výrerové patří deváté místo a v tomto ohledu o 9 bodů vyhrává celkové hodnocení světového poháru italská biatlonistka, která obhajuje loňské vítězství.